Lidi, a tohle jste mohli vidět v minulým díle Olympii, který byl poslední. Skončil jsem svoji závodní kariéru v Classic Physique. A dneska, ještě než se dostaneme k oslavě, která právě teďka probíhá, tak bych vám chtěl ukázat, co poklásko, bych vám chtěl ukázat, jak probíhalo 7 dní, které mě splnili můj sen. Sedm dní před závody byl ještě celkem běžný den a dostal jsem jenom od Luboše info, co nás asi tak čeká. Luboši, máme 7 dní do závodu, co pak bys po mně teďka teda chtěl? Hele, teďka aktuálně pod tebe potřebuju každý den ranní váhu a večerní váhu a ranní fotky formy kvůli tomu, aby jsme to měli pod kontrolou vzhledem k tomu, že potřebujeme splnit váhový limit. Celou dietu až doteď byl režim víceméně stejný, pravidelný a všechno šlo v klidu jako po másle. Postupně přibývalo kardio, jídla se snižovaly, únava rostla rozumným tempem a nic šíleného. Poslední měsíc byl už trošku nepříjemný, to nebudu kecat. Jídla jsem točil na nízkých dnech, poslední dny byly třeba 2750 kalorií a vysoký den jednou za 4 dny na stehna 3750. Jedl jsem 5 jídel, ovoce, masa, kaše, hlavně sacharidy a makra byly například nízký dny 330 bílkovin, 290 sacharidů, 35 gramů tuku. Trénoval jsem 2 plus 1, žádný speciální kombinace po celou dobu přípravy, jen prostě dělat základy správně a makal jsem tak, jak mám rád. Kardio postupně rostlo a v tuhle chvíli bylo na procházkách nebo na plavání 15 minut na lačno, 15 minut posing po cvičení, 20 minut procházka hodinku po cvičení a ještě 3 hodiny potom 60 minut odpoledne. Ve volný dny místo tréninku bylo ještě extra 60 minut kardia navíc a nebo sauna pro tahovačka. Uvědomil jsem si teďka na procházce, že je vlastně sakra týden do závodu, takže bych se měl možná malinko zamyslet, vzpomenout si, že vlastně existuje taky nějaká volná sestava a kurně něco vymyslet. Dobrý na tom je, že jsem dostal nápad. Poslední měsíce se opravdu cítím výborně, dokonale a sebevědomně a chci vlastně, aby tomu odpovídala celá tahle volná sestava a napadla mě teďka úplně jednoznačně ta nejlepší volba na procházce. Bude to nightmare? Bude to villain? Bude to run for your life? Ne, bude to Arise. No a tím to pro vás skončilo, protože je to samozřejmě copyright muzika, takže vám ji ani jednou nemůžu pustit, jinak by se mě zablokovalo celý video. Každopádně na procházce jsem si vymyslel, jak by asi mohla vypadat tahle sestava a pojďme si to zkusit. První pokus bude určitě stát za to, a jsem pěkný idiot, že vám to ukazuju, ale uvidíme. Volná sestava se bohužel nepočítá, to je takový blbý na těch závodech, takže dá se říct, že jsem klidně mohl se na to úplně vyprdnout a improvizovat, protože vlastně se ví, že tyhle věci už jsou dávno daný od semifinále a volná sestava je předfinále, kde už je vždycky téměř rozhodnuto. Každopádně si to chci užít a chci vlastně těm divákům v tom Rakousku, hlavně mým manželce a i vám na videu, pokud možno, ukázat tu svoji sebejistotu, protože to opravdu cítím z tohohle songu. Věřím si, že to dopadne dobře, je mi jedno umístění. Ale ta forma, to, co tam ukážu, bude vypadat dobře a chci, ať to ze mě vyzařuje. Chci se spojit s tou písničkou. Ta písnička na takovouhle věc vám prostě jednoduše musí sedět, musí vám vycházet z duše. Nechci se nikdy přetvařovat, nechci prostě lhát a chci opravdu tam přijít, chci to feelovat, chci do toho dát všechnu svoji energii, všechnu svoji radost, všechny svoje pocity za celou tu posranou dobu, který teďka mě čekali v rámci ty neskutečné přípravy. Někdy měsíců dozadu, protože to bylo samozřejmě těžké, bylo to náročné a chci, aby to stálo rozhodně za to a doufám, že takovouhle věcí nasadím tu třešničku na dart a bude to vypadat tak, jak si představuju a bude to završený krásně. Tak, je ráno, 4 hodiny ráno a jsem teďka ve fitku, musím začít dělat Luboše všechny ty fotky. Zvážil jsem se, bylo tam 92,7 kg, což je nejmenší váha, co jsem za poslední dobu celou měl. Doteď jsem třeba i minulý týden měl skoro 94-95 kg. A takhle vždycky jakoby postupuju. Tady foťák na selfiečko, vezmu si ho přibližně sem. K zrcadlu si sem většinou takhle dávám foťák, potom si ho dám ještě kousíček níž, aby to bylo stejný jako porota. Mám tady takovou aplikaci, na který se vlastně zkontroluju, dám si tam časovač. No a pak už vzít jenom kašičku a jít pracovat s klientama na mail. Koukám, tyjo, že tam bylo krásných 78 e-mailů. Je toho celkem dost, ale nikdo se mě neptá, že jsem před závodama a tak to má sakra bejt. Neznám svátky, víkendy, dovolený, Vánoce, nemám volno.
Nikdy. Klienti musí makat a musí letět dopředu. To je pro mě naprostá priorita. Poslední měsíce, kdy jsem se sebral z toho dna, ze všech těch sraček, jak jsem vám vyprávěl v Olympii, jsou hodně divný a upřímně nevím dřív, kde mě hlava stojí. S kolegou jsme si v rámci suplementace a naší značky Titanus dali strašně moc plánů a úkolů na zlepšení. Ohledně YouTube a Instagramu a celého tohodle jsme se s Lukšou zase rozhodli, že prostě dobijeme svět jiným stylem, že je čas na velký změny. Zní to samozřejmě jako trošičku nadsázka, protože pořád budem dělat fitness věci, takže se nic světového nestane, ale chcem to jednoduše dělat jinak než kdokoliv jiný a chcem to dělat líp. Budeme taky třeba předělávat design kompletně všech etiket, budu předělávat studio, rozjíždím spoustu velmi zajímavých spoluprací, na které se můžete těšit, předělávám design na webu, plánujeme obrovský videa o jídle, kde budu vždycky týdny nebo měsíce různě testovat, jak to bylo třeba například u ovoce. Plánujeme hodně zajímavou celorepublikovou sérii Gym Tours s váma, s fanouškama, abych víc šířil radost, fitness, pohodu a byl s váma. No a prostě takhle kupu dalšího na x měsíců dopředu, do toho celý den sedím s klientama u počítače. Chci mít samozřejmě všechno nejlíp hotový včera, že jo? A já opravdu poslední měsíce snad ani nevím, jak se jmenuju. Tyjo. Do toho samozřejmě prostě hlad, podráždění, vyčerpání, špatný spánek z přípravy. A při dnešním rozhovoru s Lubošem jsem mu na konci říkal, že opravdu na jednu stranu z toho mám všeho jakoby takovej blbej pocit, protože skoro ani vlastně nevím, že se v rámci přípravy něco děje. Hlavu mám úplně jinde a pak najednou. Ty vole, ono je 7 dní do závodu. Na jednu stranu jsem měl v tuhle chvíli trošičku jakoby strach, co se stane, protože toho bylo opravdu strašně moc, ale na druhou stranu miluju to, co dělám a věřím, že tady spolu prostě a jednoduše vytvoříme něco speciálního, něco legendárního. No nic, Luboš mě na tohle řekl tohle. Dneska je pondělí, 6 dní do závodu, nějaký změny se budou dít? Byl bych rád, abys to trošičku víc rozpil. Maličko přijímat víc vody, než je tvůj běžný standard, aby to tělo mělo potřebu jí vylučovat. Nic víc zatím teďka neměníme. OK, takže když piju 4-5 litrů, tak třeba... Třeba o litr víc, musíme dát žádný extrém. Ode dneška teda přidávám vodu z 5 na 6 litrů. Ráno 92,8, večer 95,1, odesláno Lubošoj a jdeme spát. Suplementy zůstávaly lidi víceméně stejný až do závodu, tady žádný velký změny nebyly. Dával jsem celou dobu důraz samozřejmě na co největší zdraví to jde, takže jsem každý den měl 5 tablet krill oilu, 300 mg hořčíku, 4000 jednotek vitamínu D. Tohle to mimochodem doporučuji úplně všem z vás a klidně na to mrkněte u mě na fitness.dk. Potom tam byl Rise and Shine, kreatin, BCAčka okolo tréninku na pořádný bomby a taky citrulin po cvičení, teda před cvičením a potom večer na roztažení žil, což mě pomáhá zlepšovat tlak a je to jeden ze zázraků. Proč nemusím brát prášky na tlak. Potom jsem ještě zapomněl na TUDCA a esenciále pro zdravější játra. Proteiny do kaší samozřejmě každý den, to bude víceméně i v den závodu. V rámci suplementace ta se kompletně vynechává 3 dny před cvičením. Jedna věc se vynechala asi už týden dozadu, proto to začalo tak nějak hodně pouštět vodu a váha klesá. Poslední 3 týdny tam mám ještě věc na snížení estrogenu. Mimochodem, tehle ten den taky vůbec nebyl žádný klid. Celý odpoledne kromě kardia jsem jezdil s Lubšou po republice, byli jsme na DEXA skenu poprvé v životě, kde mě paní doktorka upřímně malinko jako překvapila, protože mě oznámilo, že moje forma, vole, před závodama je 11% tuku na těle. Já jsem čekal tak 5. Později mě chudák paní doktorka napsala, že jí to vrtá hlavou, řeší to se všema kolegama, našli i jinou metodu zpracování těchto výsledků a ta už potom ukázala, že to je 6% a děkuje, že se mi vlastně pomohl tohle z toho objevit. Překvapila mě upřímně teda její snaha a zápal pro věc, což je fakt brutální, protože člověk by čekal, že nějaký doktor řekne, ty vole, neser mě, vypadni, ne? Aleši nějaký, ty vole, tamhle z velkého poříčí. Takže jako za mě hustý. Na nic, pak přišel večer, postavil jsem se na váhu, napsal Lubošovi 93,4 a šel spát. Tři hodiny 15 lidí. Už moc nespím, upřímně. Jsem unavený, vyždímaný. Fuj. Ale koza dobrý, žíla dobrý, důležitý, svíň. Středa, už se to blíží, kamaráde, forma se úplně, ty vidíš ty žíly, vidíš ty kozy? No to asi funguje. Ve středu, jaký je úkol pro dnešek? Tam se bude odvíjet podle toho, jaká bude ranní nebo večerní váha, uvidíme, ale je tam varianta, že bychom už vyndali
sůl pryč, aby nám to trošku pomohlo odvodnit to tělo nebo dostat tu vodu pryč a splnit ten váhový limit. To je pro nás to nejdůležitější. A na křeče serem? To nevadí, že nezatnu ruce, nepohnu se nic? A bude důležitý, abys potom neměl křeče na pódium, ale tam to budeme muset případně trošičku protrpět a ty tréninky asi nebudou úplně úžasný. Strašně se těším. Míň soli znamená pouštění vody v podkoží i ve svalech. A s tím přicházejí křeče, takže jsem se strašně moc těšil. Vždycky u toho zatínání a pózingu pak mám třeba prostě totální křeče ty vole do prstů a vůbec se nemůžu pohnout, nebo třeba i při vaření, když prostě chci otevřít sklenici, tak se můžu pochcat v bolestech. No nic, čekal mě poslední trénink nohou před závody. Potom pár hodin kardia, potom pár hodin pózingu, uklidit hovínka okolo baráku popsoj, dělat borce na internetu a byl zase večer. Zvážit 93,3 napsat Lubošoj a šel jsem se zkusit vyspat. Kdybyste se divili, proč jsem se tvářil jako kornout, tak jsem celý den předtím teda cvičil, celý den jsem seděl u počítače, plánoval jsem videa, dvakrát jsem trénoval posing, třikrát jsem dělal kardio, byl jsem se podívat ve fabrice na suplementy a zároveň jsem byl i na InBody, abych si vyvrátil těch 11 trapných procent dexaskenu a naměřil jsem 5. Uhu! No a když jsem večer jako chtěl padnout na hubu, kontrolovat žíly na břiše, aby mě bylo hezky, tak jsem místo toho šel kontrolovat střih od Lukši, jak dal dokupy videjko, kde se ptám lidí na fitku na optimální body fat. No a potom jsem ještě jako na to asi třikrát dotáčel nějaký záběry, mělo to vyjít druhý den, takže fofry, nervy, byl jsem z toho zničený, nasranej, Julča do toho prostě zlobila, brečela, řvala, video mě sralo, já jsem se sral a šel jsem si radši hrát s panenkama do Julčina pokojíčku. Vůbec jsem nespal, protože jsem na to furt myslel, v jednu ráno jsem stál u ledničky, koukal jsem dovnitř, jestli ji nemám sežrat. I když tam vlastně bylo jenom ovoce ty vole posraný a nějaký syrový maso. No nakonec jsem si vzal Neurol a šel jsem spát. Zbudil jsem se ve 3, šel jsem fotit Lubošovi fotky a no nic, Luboš včera večer dle fotek rozhodl, že bychom měli začít opticky stahovat břicho a váhu. Vynechal jsem teda vlákninu a zároveň se stahuje kardio pryč, abych začal trošku líp regenerovat, odpočnul si a nohy začaly taky odpočívat. Upřímně po té včerejší náladě jsem za to byl strašně vděčný. Den utekl, večer jsem napsal Lubošovi 92,4, šel jsem chcíplej spát. Dneska je pátek, v sobotu už pravděpodobně teda Luboši budu odjíždět a v neděli budou závody. Jaký bude přibližný plán takhle nějak od voka? Tam se právě uvidí, protože v sobotu je vážení a podle toho, jak ta váha bude ráno vypadat, tak podle toho máme připravený dva scénáře. Cukrování, jeden nám umožní cukrovat jakoby tak nějak, jak už to máme vyzkoušený a víme, že to sedí. A ten druhý je takovej spíš víc na racích, aby té hmoty tam nebylo tolik a ta váha nešla nahoru, ale spíš se třeba udržovala. Uvidíme, tam se s tím budeme se hodně pohrát v ten den. OK, takže cukrovat budeme jakoby 100% hodně, řekněme, ale budeme buď s vodou nebo s méně vodou. Přesně tak. Protože v rejži je lidi voda a v těch rácio chlebíčkách to je krásná poušť. Přesně tak, samozřejmě budeme se snažit to dopíjet, ale budeme si to všechno muset nastavit podle toho, jak to prostě bude v ten den ráno tak nějak vypadat a po vážení už budeš jíst standardně, tak jak jsme si to naplánovali, jak už jsme to vyzkoušeli. Budu čůrat do kelímku a to, co přesně vyčůrám, tak to napiju, to se napiju z jiného kelímku? No, bylo by dobrý z jiného, kdybys to pil. Tato varianta tam může být do vážení v sobotu.
Ok. Den předtím jsem si vyfotil na Instagram svůj prdel, jako vždycky společně s Vanovkou, a i když jsem sice celou dobu před váma lidi tajil, že jdu na závody, nikdo o tom přesně nevěděl, ale pořád jsem zároveň chtěl strašit trošku lidi a myslím si, že se mi to povedlo. Chtěl jsem jednoduše obecně klid na přípravu, nestresovat se očekáváním ze stran fanoušků a ranní forma ukazovala dobrý číslo a já jsem vlastně v tuhle chvíli stáhnul už asi 4 kila za 5 dní, takže jsem měl malinko lepší náladu, protože jsem tušil, že budu normálně i v den vážení jíst a pít cirka 9 jídel na 900 stacharidech, jak jsme měli právě doteď vychytaný a otestovaný. Původně jsem se bál, že budu muset třeba mít nějaký diuretika, že do prostřed dne budu muset být třeba nalačno, to znamená nežrat a nepít, abych prostě se vešel do váhy a pak bychom riskovali fofr cukrování na 1500 sacharidech, společně s tím i zalití a pokažení formy na závody. Takže bude to dobrý, doufám. Dneska to byl teda opravdu náročný den, lidi, jsem úplně vychcípanej, mrtvej. Držka propadla až do podsvětí nějakého a jsem rád, že je to u konce. Takže od zítra začínají být vysoký jídla. Odjíždíme hnedka ráno, připravím si 15 jídel a teďka ještě teda zvážit se. Mám totiž po posledním jídle. Pojďte se podívat, jak to dopadlo, jak jsem to dovážel, pošlem to Lubošovi a jdu se zkusit vyspat. Večerní váha byla takováhle a šel jsem spát s velkým očekáváním, jestli to bude mezi 90 a 95. Díky tomu bych věděl, že můžu zahodit rácio chlebíčky do koše a čeká mě normální sacharidový blázinec. Mimochodem v tuhle dobu mě Luboš napsal, že zejtřejší váha bude 89,6 a já, ne vole, ani náhodou. No, co na to říct? Luboš tu přípravu se závodníky má hold v oku. Smekl jsem klobouček a s radostí, se strachem jsem odstartoval sacharidový den na 900 sacharidech s obavama, jestli se vejdu do levitu, jestli se nezaleju, jestli se to neposere a jestli neskončím na 6. místě. I když ono lidi, všechny ty jídla jsou bez bílkovin skoro a bez soli, takže to určitě není. Bude to celý den, nebo i zejtřejšek, úplně pěkný hnus, ale aspoň toho jídla bude hodně, tak opravdu strašně se těším. Konečně je to za mnou. Ty vole, konečně je to za mnou. Jdeme na to, pojďte se podívat na tu hitparádu. Jde se žrát, lidi, konečně mám to za sebou, vešel jsem se posledních 7 hodin jsem nepil, posledních 5 hodin jsem nejedl, abych se vešel do váhového limitu, váha naštěstí ukazovala o kousek méně než je realita podle mě. Zvládnul jsem se vejít do vejškového limitu, jinak by byl úplně v hajzlu o 4 mm. No a teďka opravdu musím čekat už jenom 25 hodin s tím, 25 hodin, že budu ležet, mít nohy nahoře, žrát, pít a očekávat. Pouštět vodu, plnit svaly, odpočívat a pokusím se vyhrát, pokusím se dát do toho všechno. Už je ráno, lidi, den závodu, den D je tady. Je 7:30, já mám v sobě 2 jídla, měl jsem už 2 kafíčka a já teďka opravdu jenom nasávám energii z Roba Baileyho, odpočívám a upřímně jsem teďka právě psal Lubošovi, že cítím se, že to není dokonalý, že třeba fakt v reálném světě nebo v dokonalém světě by tam mohlo být o kilo tuku třeba ještě míň. Prostě úplně průsvětná prdel, nebylo by vůbec o čem. Takže jsem hrozně takovej, pocity jsou vždycky stejné těch soutěžích lidí. Je to takový, bojíte se, těšíte se, už to chcete mít za sebou, nevíte, jestli si věřit nebo nevěřit, takový sežeruje, očekávání hrozný, takže no, držte mě palce. Ještě pár hodin budu ležet, čekají mě 3 hodiny a jdeme pumpovat a jdem si to užít.
Mám za sebou lidi v finále, byl jsem celou dobu uprostřed, jsem absolutně nadšený, protože to znamená, že pravděpodobně jste první. Teďka přichází korunovace, doufám, že bude dobrá, hodím tam citrulin, ať jsem napumpovaný. Protože doufám, že bude boj o absolutku a o profikartu. Zapiju to touhle dobrutkou, sůl. A na rozkaz Luboše, kravky. Jdem na to. Krovky. Krovky. Držte palce, jdeme bojovat. And the winner's name is Ale Slamka. Here we go. Congratulations. Po závodech můj původní sen byla profesionální karta a Olympie. V průběhu závodu za mnou chodili lidi závodníci a chválili mě, že vypadám dokonale. Na stage mě rozhodčí říkali, že vypadám božsky. Přišel za mnou i prej asi nejlepší trenér z Rakouska a řekl, že vypadám absolutně amazing, classic physique as fuck. Od první sekundy jsem stál uprostřed. Viděl jsem celý den před sebou na nohách žil jak krutou formu. A pak jsem se podíval na video, který točila Verča a viděl jsem, že zas moje nohy jsou malý. Že tam není ani žíla, ani hloubka. Že mám zase širší střed těla víc, než bych chtěl. Že vedle těch kluků nevypadám o třídu vejš jako jasný profik. A i když jsem fakt dřel, zlepšil se, chcípal a všechny tyhle blbosti. Vypadal jsem vedle nich úplně normálně, průměrně jako obyčejný Alda tady odvedle. Strašně mě to nasralo. A strašně mě to zklamalo. Přišel pak za mnou Pajíč a pogratuloval mi, že na život to bylo absolutně dokonalý. Že to byla fakt pecka a že na videu to vůbec vidět nemělo. Čuměl jsem na něj jak blb a říkal jsem si, tak ty vole, strašně mě to hlodalo a psal jsem hnedka Lubošoj, Lukšoj, že na to nemám. Prostě na to seru. A oni říkají, co ti hrabe ty vole, tak všichni tě chválej, seš na prvním místě, seš normální a já nevím. Nevypadám prostě jako profík. Není vidět ta dřina, ta chcípání. OK, vyhraju na příštích závodech tu profikartu, jak jsme měli naplánovaný s Lubošem, protože tohle vlastně byly takový závody, který jsem chtěl dřív o 3 týdny, než on původně chtěl a doporučoval. Protože ty vole, přejdu mezi profíky, budou tam dvakrát kluci ještě lepší, dvakrát líp geneticky postavený. A jaký tam já potom budu mít šance? Proč to dělat? K čemu? Šel jsem na stage, zvítězil jsem. Nadšeně jsem běžel napumpovat na absolutku a porazil mě Oliver, který mu je 22 roku. Strašně mu to přeju, je úžasný. Ale chápete to? Mně je 35, cvičím už skoro 100 let. Je mu je 22, on přišel a přejel mě. A vyhrál zaslouženě. Prostě byl lepší. Proč se mám snažit a chtít dostat se dál ještě mezi lepší a větší týpky? Každej tam bude jako on. K čemu mě to utrpení je? K čemu by mě byla ta profikarta? Jen co jsem pogratuloval na stage Oliveroy po cestě z pódia, jsem se rozhodl, že je konec. Další plánovaný závody škrtám, pražskou Evels škrtám. Klepaly se mě ruce, chtělo se mě brečet, bušilo mě srdce a říkal jsem si, co jsem to provedl. Na straně jsem utekl ze soutěže a po 10 minutách v autě, kdy jsem seděl, se mě to rozleželo v hlavě a začal jsem se cítit mnohem líp. Uviděl jsem všechny ty příležitosti, které na mě teprve čekají a které právě splní teprve ten můj sen. Což není utrpení a prokarta, ale je to cvičení. Energie, výkony, masakr, let's go like a superhuman. Tvoření věcí pro vás fanoušky, kvalitnější práce s klientama, lepší pomáhání lidem. Takhle si to představuji. A znovu lidi připomínám, protože v tuhle dobu už vyšla Olympie s neskutečnou podporou z vaší strany. Ty vole, to jako absolutní masakr lidi. To jsem fakt nečekal. Čekal jsem, že se vám to bude líbit, ale až takhle... Masakr, masakr. Našlo se tam prostě ale pár lidí, kteří si mysleli, že končím celkově s cvičením. Nic nekončí. Cvičení, masakry, bomby a další výzvy teprve začínají.
Jenom nebudu závodit v MPC, v Classic Physique, a nebudu bušit zbytečně hlavou do zdi v přehnaných dietách a myslet si, že se dostanu na Olympii. Je to pro mě dokonalý krok tohle, i když se některým z vás třeba trošku nelíbí. A strašně moc se těším ale na to, co mě přinese budoucnost. Děkuju, že tady jste, děkuju, že fandíte a doufám, že vás všechny další videa jednoduše budou bavit víc a zajímat víc díky lepší náladě a lepší energii, kterou já díky tomuhle rozhodnutí budu mít. Pojďme ještě trošku oslavovat moje první místo, protože tohle je 100% správný rozhodnutí. OK?